Pane Kohajdu a pane Nachere, nejprve k těm novým členům Bankovní rady České národní banky. Poprosím vás o krátký komentář k těm jménům. Je to něco, co vás neklidňuje nebo naopak těší? Pane Nachere, začněte. Jo, tak já to Konzistentně s tím, jak jsem to vždycky komentoval, nebudu k tomu dávat hodnotící soud. Ukázalo se, když se podíváte na ta jména, tak Eva Zamrazová byla velká kritička politiky předchozí vlády. Karin Kubelková je dokonce současná poradkyně, jestli jsem si správně našel pana premiéra Fialy. A já tady nerozhazuju rukama jako před 14 dny nebo třemi týdny, když se jednalo o jmenování Aleše Michla. Takže já konzistentně v tom uvidíme, jakým směrem se vydá Česká národní banka a tím bych to asi tak ukončil. Paní Kubelková taky pracovala pro Hrad, dnes přinesl Denník N, tak to jenom abych. Ne, já vím. ale v současné době je poradkyní Petra Fiali a já tady s toho neomdlívám. Hmm. No, ne, já bych tady kroutil hlavou, něco no, se vám nezdálo. Protože, tak to je přesně tady vidět ten rozdíl. Zatímco já jsem e, víceméně ponechal jakoby s neutrálním komentářem, jak před třemi týdny, tak v této chvíli, protože nechci, aby politici zasahovali do, do složení České národní banky, tak tady pan můj kolega, předseda podvýboru pro bankovnictví, tak přesně krásně ukázal, že když je to někdo, kdo je mu jakoby politicky vzdálen, tak je z toho zklamán a když je to někdo, kdo naopak tu předchozí vládu kritizoval, nebo teď je aktuálně poradcem premiéra, to znamená této vlády, tak najednou je to velký odborník. A mě tohle to dělení těch odborníků přes tu politiku prostě vadí. Tak Dobře, na druhou Já bych to také nedoporučovala a právě proto já jsem tam tady upozornila tu disproporci, že když, když Alena Šilerová před půl rokem si dovolila kritizovat zvýšení úrokových sazeb, což je nějaký názor, který politik na to má právo, tak to byla ingerence do nezávislosti České národní banky. A když teďka politici koalice kritizovali prezidenta i Aleše Michla jako nového guvernéra, tak to najednou ingerence nebyla, ale tam to bylo přímo jakoby kritika konkrétní osoby, nikoli nějakého rozhodnutí. A v tom já cítím, že je rozpor, a dneska pan kolega ten rozpor potvrdil, že tím, že tato tři jména vychválil, to předchozí jméno ho zklamalo, a jak vidíte, já jsem zachoval neutrální tvář ke všem čtyřem jménům. A v tom je ten rozdíl mezi náma a to diváci Posoudí. Pane, pane Nachere, jednak poprosím o reakci. A co je, co je špatného na tom, že prioritou toho současného kabinetu je vyrovnaný rozpočet? Neměl bychom se spíš radovat, že v době krize vedou zemi politici, kteří nerozhazují? Tak za prvé přidávat učitelům, my se tady furt bavíme o státních úřednících, ale když se podíváte na, na, ty počty, tak se tady bavíme o učitelích, policistech, doktorech, zdravotních sestrách. No zatím I, ne, že? Zatím ne. ne. Je to Což tak. Další, říkají v dalším kroku. Když se podíváte, tak já pak tady na to najdu, řeknu ty počty, ono je to vždycky populární, jakoby nadávat, to, na tom se asi všichni shodnou, na toho úředníka s, s, tím razítkem, ale ty, to zvýšení těch platů, v tom velkém počtu těch lidí ve veřejném sektoru, tak se týká skutečně pedagogů, eh, jak jsem řekl, zdravotních sester, bezpečnostních složek a podobně. Eh, vy jste řekla, vy jste se zeptala, co je na tom špatně. No, je tam, tam je kombinace, že tam je skoro špatně úplně všechno, protože ona ani není pravda, že oni šetří, protože teďka tak potají ukázali, jak se budou vyvíjet rozpočty až do roku 2025 a ten schodek kumulativně tam je, jsem si napsal, 1,2 bilionu, což je víc, než bylo za těch předchozích čtyři roky. A potěšilo mě, že objektivně to skritizoval i bývalý ministr financí Miroslav Kalousek. To znamená, že to, že to není jenom kritika od opozice, ale je to kritika eh, od vašeho bývalého člena, tam mimochodem 1,2 bilionu, takže oni nešetří. Ale tam problém je v tom, že vy jste se bavila monetární politika, fiskální politika, každá je úplně jiná. Tu monetární dělá ČNB, tam jsou ti lidé jmenováni, takže můžou být odvážnější. Tu fiskální dělají politici, ty jsou volení. Takže tam je ono je to i charakterově něco jiného. Já do toho nechci zabředávat, ale problém toho, co se děje, je, že já mám pocit, když poslouchám pana kolegu, že jsme v únoru, v lednu tohoto roku, my jsme v červnu, ani náhodou není tato inflace poptávková. Myslíte si jako, že viděli jste, že by lidé jako brali obchody útokem a roztáčela se ta inflace. Já byl dneska v, já byl dneska v potravinové bance a potravinové banky jsou poloprázdné. To znamená lidé už dneska méně kupují, Obchody méně objednávají, je tam méně zbytku potravinové banky, některé musí dokupovat a naopak tlak na potravinové banky na ty jejich služby se strojnásobil. Až tam pan kolega jde podívat, to je normální praxe. Kdyby to byla poptávková inflace, tak jsou plné obchody a my roztáčíme, že, že víc peněz je v oběhu. Ty peníze, které byly nastřádané na po tom covidu, tak většinou ti lidé dali do bank. Úložky se zvětšily o 500 miliard. To znamená, že to, co my dneska zažíváme, dneska, je, je, nabídková, je nabídková inflace. Máme nejdražší, nejdražší elektřinu široko daleko. Když jsme to, dali, když jsme to přepsali a přepočetli na kupní sílu, tak jsme úplně někde jinde než všichni naši sousedé. Pohoné hmoty to tež, a to je to, co tlačí, že nám všem se zdraží život, to je to, co všechno zdražuje. To je úplně jednoznačné. Tak já vůbec nechápu, jako, že to pan kolega říkal v lednu, tak to jsem ještě pochopil, to byl ještě dozvuk volební kampaně, ale že to říká teďka v červnu, ať si veme ceny pohonných mod, porovná Českou republiku se všema. Ceny energie, ceny elektřiny, ceny plynu, z toho se pak vyvíjejí ceny úplně všech komodit, a si to veme srovná a ještě ať si k tomu dá kupní sílu. A tam zjistíte, že my jsme suveréně na prvním místě. To tlačí tu inflaci, pane kolego, určitě ne, že se přidalo lékařům a tak učitelům. Pane